znáte, porota to bude mít opravdu těžké. No a soutěž má svá pravidla a naše porota je skutečně odborná a ta si s tím určitě poradí. Já jen připomenu, co všechno porota hodnotí. Soutěži se můžou účastnit jen zpěváci a zpěvačky z regionu Portuží. Tak dobře, já ty pravidla řeknu až potom. Protože nás teď čeká kategorie zpěv ve smíšeném dů. Ten je pro náš region hodně typický a mezi posluchači a samotnými zpěváky dosti oblíbený. A tak v naší soutěži nebude chybět. První dvojice je opět Dolní Bujanovic, opět Adélka Bílíková, tentokrát s Martinem Kaňou. Tady je to jednoduché, kdo přivedl ke zpěvu tuto dvojici. U Adélky je to jasně mamka a u Martina je to Adélka, prý ano. A je to premiéra Martinova, že? A já jinak soukromně prozradím, že toto duo mě zvlášť těší, protože jejich stařečkové byli nerozluční kamarádi a při písničce spolu vypili na jednu sedmičku. A to i tady v Brnicích. Adélka Bílíková a Martin Kaňa.